Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu se podíváme na velmi zajímavé vozidlo, které se objevilo v herním obchodě. Tento stroj nese název K91, je to sovětský prémiový těžký tank 9. týru. Je to, nepletuli se již, třetí iterace tohoto stroje. První iterace byla v podobě beden, druhá iterace v podobě 50 eurového balíčku a třetí iterace zatím z těch nejlevnější za cenu 14 tisíc zlatáků. Takže pokud jste doteď četřili Goldy z prodeje Low po remakeu Low v peči 5.5, tak nyní nastává vaše chvíle se chopit velmi zajímavého stroje, který nabízí dosti unikátní playstyle. A já si myslím, že pokud pochopíte, jak s tímto stream hrát, tak dokáže být velmi, velmi silný. Tak začal bych asi nejprve dělem. Eee, začal bych nejprve dělem. Eee, tento stroj disponuje, eee, je to devítková Hevina sovětská, a jak jistě vidíme, tak devítkový sovětský Heviny, tím myslím ST a IS8, mají klasickou 122 s alfou 420, penetrací 248 nebo 246, něco takového. A tento stroj nám nabízí 100 mm. Někdo by si mohl říct, jako proč na devítkový hevině bych měl mít 100 mm, jenomže když se podíváte tady na tu ikonku, případně sem do této kolonky, nebo do těchto vlastně tří kolonek, tak zjistíme, že se jedná o zásobníkový dělo. Jedná se o zásobníkový dělo, který disponuje třemi náboji v zásobníku, interclip reloadem je, nebo interclip reload je 3,5 půl vteřiny, to znamená, že celý zásobník vysypete za přesně 7 vteřin a celková doba nabíjení zásobníku je 16,5 vteřiny. Za předpokladu, že teda vozíte kalibrovky, což já, možná tušíte, že já jsem zastánce vožení kalibrovek na všech zásobnicích, protože na zásobníky nejde dát nabiják, tím pádem by se tam musela dát ventilace a ta ventilace nezlepšuje ten tank natolik, hlavně ten reload, který by stál <coughs> za zlepšení a jelikož se zásobníkem potřebujete probíjet, protože pokud neprobíte se zásobníkem, tak jste naprosto kontraproduktivní a proto teda já jsem toho názoru, že na všechny zásobníky minimálně vyšších týrů by měly přijít kalibrovky. Máme tady velmi slušnou penetraci, budu se teda bavit o hodnotách s těma kalibrovkama, protože... Protože... Takhle nebo takovýhle budou vaše reální hodnoty, když budete vozit tenhle setup, jakože ty kalibrovky tam fakt doporučuju. E, máme tady e, klasický APčka, prémiový jsou pak hýty. AP s penetrací 260 mm, což je velmi slušný, stačí vám to na desítky, dá se říct bez problému. No a kdyby vám dělala nějaká estovka, nějaký potíže, e, zmáčkněte dvojku, hrajete-li na PC, případně si překliknete na hýty a e, 341 hýty vám už budou stačit i na věž estovky. Mouzů, e, líčka, VKKček a tak podobně. Máme i docela obstojní hečka e, s alfou e, 420, s penetrací 55. A to znamená, že když si odchytnete třeba nějakou wafly, tak jste schopný dát v průměru e, 1260 HPček dolů, což je což je určitě slušný. E, alfa na Pčkách 310, e, na Hýtech to je potom e, 260 Dělo disponuje krásnou přesností 0.3.30, takže dělo, když doměříte, je přesný, trefuje se tam, kam má. A čas zaměření je 3,8 sekundy, což si myslím, že, že, je slušný a není s tím vůbec, vůbec nějaký problém. Tak, když se koukneme tak nějak celkově na odolnost tohoto stroje, Protože to je hevina a přece nějakou roli tam ten pancíř hraje. E, tak řekneme ještě, má 17 HP, což je takovej o, asi možná trochu podprůměr, co se týče Devítkových hevin. E, ale nějak jsem na tento problém úplně nenarážel. E, co se týče pancíře, začneme nejdřív dřív podvozkem. předu. tady máme 120 mm, na boku 100 mm a ze zadu 100 mm. Uh, těch 120 mm je samozřejmě jak tady na té vaně, která je mimochodem velikánský výkspod, vidíte jak je ta vana veliká a ano je, tam úhel, takže efektivně je tam kolem 150-160, ale jak uvidíte zbytev, který vám potom tady zahraju, uh, tak tento stroj, uh, nebo tento stroj musí být hrán na hold down, to znamená, že schováte vanu a ukazujete jenom silnou věž, protože ta věž je opravdu silná díky 100 mm na boku jste schopni docela pěkně sidecrapovat. Navíc tadyhle, takhle máte představný pancíř, takže to trošku eliminuje střelbu, střelbu heatů a podobné explozivní či kumulativní munice, což je určitě plus a ten vrchní byla prostě cinká. Takže sidescrap by neměl být problém. Nicméně, jakmile se dostaneme k věži, tak tady to už je o něco zajímavější pohádka. Máme tady 220 mm ze předu, 140 z boku a 120 zadu. A vidíte, jak je ta věž neskutečně pokroucená, zaoblená. Je to prostě jako i velký poklop, taková velká pánvička. Vidíme, že tady je velký mantlet. Ten mantlet je. Je obtížný ho penetrovat. Eee, troufnu si říct, že je i nemožné ho penetrovat. Uh, vlastně, a vlastně jediný místo, kam jde tento stroj probít. Uh, vidíte, že i tady jakoby podvěží je ta věž zaoblená, takže ani podvěž nejde probít. A pokud máte opravdu hodně penetrace a hodně penetrace tím myslím třeba 30-20 mm, tak prát to. Já vám to ukážu spíš z vrchu, sem do těchto míst. Převážně sem. Když se podíváme, ta věž je asymetrická a uh, tady na této straně, když proti tomu stroj budete stát, tak pod tou levou kopulkou je ta věž taková kolmější. Tadyhle na té pravé straně je to takový víc do kulata. Celkově ta věž je velmi obtížně probitelná. Kopulky tento stroj nemá, takže pokud používáte depresi, která činí 7 stupňů, což je mimochodem docela pěkná hodnota, 7 stupňů deprese vám umožní si poradit na, na hodně místech, tak budete opravdu takřka nezničitelní, což je určitě super. V uh, pancíři se pak ještě pobavíme uh, v replayích. Takže playstyle, hull down, využívat depresy. A jelikož máte zásobník, tak se snažte vždycky ten, využívat toho zásobníku. To znamená ne vystřelit jednu, a čekat 5, 6, 10 vteřin na další ránu. Pokud to bude možné, vysypejte celý zásobník, ať pak přebíte, protože takhle, takhle, se mají zásobníky hrát, že se impulzivně udělí demič a po dobu, co přebíjí, tak se stroj přemysťuje nebo, nebo cokoliv takového. to týče pohyblivosti 40 km maximálka, směrem ku předu 15 km za hodinu směrem dozadu. Rychlost otáčení podvozku je 29 29 stupňů, což je docela dost málo, ale co je opravdu extrémně pomalý na tomto stroji, tak je otáčení věže, který má necelých 19 stupňů za vteřinu. To znamená, že tento stroj je velmi jednoduchý útočit, protože on než se otočí kolem své osy, tak to trvá neskutečně moc dlouho a jakmile máte jenom trošku pohyblivější metko, nemluvím, nebavím se ani o lajtech, tak tento stroj prostě útočíte. Když si to poravnáme třeba s IS-8, tak vidíme, že ten stroj je dosti nízký, je podobně nízký jako třeba T-54, proti Conquerorovi se to nedá ani, ani srovnávat. Takže s svým způsobem... Tento stroj má i kamo bonus, docela slušný, nicméně v Blitzu se nedá úplně dobře dohledat, jako kde ten kamobonus je nebo není. Ale rozhodně můžu říct, za tu dobu, co jsem ho hrál, jak na kontributorském účtu, tak i tady u Xerotáty, který mi poskytl svůj účet na recenzi, protože já tento stroj u sebe neučí ještě nemám, nicméně budu ho pořizovat, ale budu ho pořizovat až nějakou dobu po vydání tohoto videa, tak ať máte to video co nejdřív. Tak rozhodně v nějakých late game fázích hry, tak vám ten bonus pomůže. Mimo to vypadá ten stroj hrozně futuristicky a vypadá hrozně cool a fakt zajímavý. A tím, jak je, on to není přímo prémiák, on je obohacený, tak je schopný vydělat i docela slušné kredity. Na to se potom podíváme. Ještě jsem nezmínil uh, základní dohled tohoto stroje, které je 250 metrů, takže to můžeme pak i docela pěkně bůstit. A uh, tím pádem, pokud jste třeba proti osmičkám, tak se to opravdu kladiva. Uh, tento stroj je samozřejmě konkurenceschopný desítkám, uh, nicméně uh, jako většina prémiáků uh, je to spíše dělat na šikanování stejného a nižšího týru. Takže když potkáte matchmaking, kde jsou tři devítky a čtyři osmičky, tak si libujete, protože jste prostě král. Tak, to by bylo asi, by bylo asi všechny důležité údaje o tomto stroji. Koukneme na vybavení celkově, jak jsem si ho nastavil. Zvolil jsem teda kalibrovky, abych měl lepší penetraci, protože ta ventilace podle mě fakt nemá moc velký význam. Dál jsem zvolil obraný systém, protože když už vás někdo probije do věže, tak to má ten dostávat velitele nebo střelce, takže na to určitě pozor. Optiku, abych dál viděl, není třeba to dále komentovat. Akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější. Mám tady posílený pancíř. Tady se nám na už nabízí možnost, jestli dáme posílený pancíř či zdokonalou montáž, která nám přidá 105 HPček a naš HP a náš HP pool tedy bude 1805. Nicméně já jsem zastánce zlepšovat o 4% ten extrémní pancíř z té věže a přece i ta vana a ty boky tak jsou schopni něco odcinkat, takže za mě teda pancíř. Pak tedy mám eh, oba sloty vybavení na gun handling, abych rychleji doměřoval. Nástroje, abych o 30% rychleji opravoval a prevotření doplňky, aby mi déle trval adrenalin. Protože ten dostroj je pohyblivý, ale podle mě je dobrý mít adicionální zrychlení o 4 sekundy déle. Tak, 50 na kousku munice nám ten dostroj nabízí a můj doporučený amosetap je 3018 a 3H. Zásoby zvolil jsem takový ten multifunkční, univerzální. Setup to znamená velký palivo, ochranou sadu a velký žrádlo. Případně vyměnit ochranou sadu za malý žrádlo nebo malý benzín by nebyly úplně od věci, ale záleží na vás. A co se týče spotřebních doplníků, tak tady mám samozřejmě oboje opravy a zvýšený výkon motoru, protože je to zásobní pádem adrenalin vozit nemůžu. Co se týče kamufláží, tak jsem zvolil klasické národnostní kamufláže sovětské provenience, který vypadají prostě docela asi, myslím, hezky, ale kdybyste třeba dostali na jako, chuť si tam dát třeba dýňový kamo nebo e, nějaký z těch nových kamufláží, tak ten stroj má hezkou texturu, takovou čistou a ty kamufláže na tom tanku vypadají poměrně dost hezky. Například tyhle ty, ty, ty kamufláže jsou docela slušný. Tohle to vypadá fakt úplně alienácky a úplně hnusně. No, nebudeme to dál protahovat. Vrhneme se do bitvy. Kouknu, protože to není můj účet, tak výborně. A jdeme do bitvy. Tak, dáme tak dvě až tři bitvy. Uvidíme, jak nám to půjde nebo nepůjde. A tohle je přesně matchmaking, o kterém jsem mluvil. Tři devítky, čtyři osmičky, takový optimální. Ještě relativně slušný los v tom smyslu, že proti sobě nemám nějaký strašně moc penetrační tanky, samozřejmě ano, S75, typ 61 jak Panther si dokážou se mnou poradit docela slušně, nicméně já jsem schopný si poradit velmi slušně s nima. Tak já bych je rozhodně uh, směr do pouště, zapnu si teda uh, engine boost, no a vidíte, že ten tank jako zrychluje v celku slušně, samozřejmě není to, není to žádný rychlik, ale na těžký tank takovýhle pancíře, převážně na té věži, tak já si myslím, že to je velmi slušný. Tak tady ta deprese, 7 stupňů gun deprese je prostě fakt slušných a tady vidíte, jak se strašně pomalu otáčí ta věž. Fakt když si vás utáčí, kdyby si mě třeba za, začal obtáčet tamhle ten devítkový bat, tak s tím neudělám prostě jednoduše vůbec nic. Tak já tady budu hrát agresivně, protože vypadá, že ten baťák tady nemá žádnou podporu. Um. A na to baťáka regulárně asi naletím. Zabiju ho. Přebiju si celý zásobník, protože teďka nemám jistotu, jestli budu moc konstantně střílet a mezi tím si přejedu trošku zpátky na naší bázi. Náš typ je, bohužel Avk. Byl ten Jachpantr. A... A, a, a um, vidíte, že jsem si dal přebíjet a než jsem si přebil, tak jsem si na, na, krásně do pozice, kde budu schopný tady trestat tu S75 e za, za neplechy. Tak tadyhle vidím nějaký další tanky, musím si hlídat, abych uh, si... Abych si nedojel pro smrt, abych nezůstal někde hloupě trčet. Tam je 34. Ačkoliv mám ještě jednu ránu zásobníku, tak si zajedu, protože nechci zbytečně schytat ránu, náš tým umírá, už je to 1-3. A já jsem zatím v té bitvě skoro nic neudělal. Velmi zajímavý snapshot do té IS-5, ale musím podotknout opravdu, že tenhle stroj, že gun handling tohoto stroje, nebo to, jak se to dělo chová, tak je vážně super. Uh, podle ústové brzdy na děle a podle toho, že mě teď cinkl za 225 a ne za 350, vím, že ten typ má stokový dělo. Nicméně to, že má stokový dělo, tak furt znamená, že budu cinka s 260 mm a nebo ho nebudu trefovat vůbec. Tak aspoň jedna. Mám zatím 14 damage, to je extrémně málo a potřebuji začít téhle bitvě něco dělat, protože to skóre, jaký je, je dost možná kvůli tomu, že jsem zatím v té hře neudělal vůbec nic. Tak využiju zásobník a pokusím se tady potrestat S75. Pokusím se do ní vysypat celý zásobník. Ten typ mě treknul, nabiju si hýta. Bohužel neprobil. Ten typ je stokový, takže to jako stokový tanky, hlavně stokový devítky jsou opravdu bolest. Že on jak má to malý dílo, tak nabíjí dost rychle, takže si na ně musím dávat pozor. Hm. Já ho mám na zásobník, teďka, udělá teďka dělá chybu. Treknul jsem si ho a tady bohužel asi doplatím na 3,5 sekundy mezi ránama. Nebo na nízký roll, já se pokusím trefit hečko. se mi vymstilo teď. měl hm, jsem asi tři normálně AP a doufat v roll ale co se dá dělat, Mě bohužel rozebere ten Jachpantr. Hmm, já se pokusím ještě si ukrást nějaký rány do, do, té S75. Mám vykřišníkovou ránu, takže s trochu štěstí bych si ji mohl vyklipovat, což se mi už nepovede. Už Tak první bitva končí porážkou, nicméně svoje... Jsem si nastřílel, nějaký tři tisíce jsem tam zahlídl. 3059. My vidíme výdělky. No, za 3000, 75 tisíc bez žádných boostrů. Samozřejmě po odečtení všech výdajů nám jako moc peněz nezbývá, ale, ale, určitě to nějaký kredit vydělá a spíš to vydělá, než prodělá. No to je těžký, když máte v týmu dvě nuly a nejlepší po vás má 11. Takže to je pak trošku složitý. No, nebudeme blamit tým, Jdeme do další bitvy. Opět tři, opět tři devítky, čtyři osmičky. Matchmaking. RNG se mi dneska přeje. a tady je to už je trošku horší, jelikož mají třicítku a takovýhle ty nepříjemné tanky. Ta VK stovka taky nebude úplně jednoduchá, protože je těžký probít, i když míříte na výkspoty, tak častokrát ocinká. Je to, je to je to OP mašina, o no, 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 tom žádná. Tak opět přes engine boost se rozjedu. S, s, já se rozdu k C. -čku. Zkusím tam vám ukázat nějaký ten side scrap, který. Vidíme, já jsem nekoukal na cestu, který je schopný rozhodně vám nějaký ty HPčka zachránit. Přece jen je to 100 mm a je to rovných 100 mm. To znamená, že když to budete správně úhlovat tak to určitě něco dokáže zvládnout. A tady fakt vidíte, jak se ten tank hrozně pomalu otáčí, jo? jak je prostě takový plečkojní, jak se, jak se nevrtí, pomalu se otáčí. Když to porovnám třeba s IS-8, což je fakt takový heavy IS-8 je hodně pohyblivý tank, tak je to úplně strašný. Ale zase nemůžeme po tom tanku chtít všechno, že ano. Tak já tady budu trošku, já se tady trošku drze dovolím. VKčko, jo? Prostě Bok byl jenom lehce nauhlovaný a už jsem ho neprobil. Zeměně mají AFK T-30, což se velmi hodí. A nemají AFK T-30 a ještě k tomu jsem jí nesmyslně cinknul. Ano, cinkla mě, tak. O tomto prvním zásobníku se nebudeme vůbec ani, ani bavit a je to špatný, protože náš tým je daleko, daleko za mnou a já, jestli mě tady nepřátelé rašnou, tak já budu pěkně v loji. Takže já se tady pokusím nějak nauhlovat. No, tak tohle není úplně ono. My padli malý roli. Tulé ráno jsem vůbec neměl zkoušet. To byla ztráta náboje. Tak musím dát killshot na to Indiana. No a teďka se asi posunu trošku dopředu. Ale zase ne moc. Ale potřebuju se dostat z Crossfire, do kterého jsem se v mojí hloupostí dostal. Tak tamhle budu mít nejspíš rány na tu S75. Doměřuj. Jedna, výborně, výborně. S75 dole. Tak. Co udělám teďka? Uh, teďka pušnu nepříteli na záda a pokusím se bez toho, aniž by mě ta IS-8 trefila, tak zabít to jak pantera, což se mi ani jedno nepovedlo, nedal jsem mi. a on mi dal roll 480. Není to nádhra? No co už. Uh, nejde mi to? Hraju fakt špatně. Uh, kdybych tu je 8 trefil tou poslední ranou, tak ji mám nyní na zásobník. Ovšem, teďka díky tomu, že jsem ji ocinkal, tak budu nucen, on mě probí. ještě mi dává high tak budu nucen ji dopínat ještě pak jednou ranou ze zásobníku. A to už dost možná nepřežiju, protože Klučina má štěstí na roli a teďka se mě rozhodně rolne. Takže 2009 uh, nebyla to taky rozhodně ukázková bitva. Rozhodně budu muset dát ještě jednu, abych vám ukázal aspoň jednu. Při nejmenším obstojnou bitvu. A ne něco takového, tohle to je prostě špatný. A plus ještě nepřítel vyhraje na body, takže ono to už je praštěk uhoď. Takže. Půjdeme do garáže. A Máme opět v týmu dvě nuly, jeden damage, což je jenom nějaký zramování a no. Necháme to být, dáme třetí, poslední bitvu. A opět devítkový matchmaking, nehodilo nás to do desítek. Což je možná dobře, protože přece nechcete být low tier. Aspoň na ukázání proti devítkám v recenzi. Pro, pro, proti desítkám v recenzi. Nás to mohlo mačnout, ale nebudeme si stěžovat. No, já pojedu sem nad C k mlínu, to znamená přímo sem do těchto míst. A uvidíme, co tam budu s tou udělat. Tak. Díky mým 8 stupňům deprese budu schopen pravděpodobně 7 stupňům. a budu pravděpodobně schopen tam aspoň lehce sklopit. Což bude určitě pozitivum. Tenhle stroj paradoxně není vůbec lehký na hraní, protože uh, on jak má vysokou vanu, on má tu vanu fakt vysoko, to znamená najít si správný haldown není vůbec jednoduchý. A díky tomu, že máte dlouhý interklip, to znamená 3,5 sekundy, tak není úplně jednoduchý uh, ten zásobník vysypávat tak, aby uh, vám při vysypávání zásobníku ten damage nebyl vracen. Alespoň ve stejném poměru. Takže uh, hraní s tímto strojem N není úplně jednoduchý. Tak, tam je 520, která mi dala jednu ráno, druhou cinkla. Má taky zásobník, ale já tu mám hold down, Já jsem tu asi měl hold down, nebo jsem se jenom spletl. No, tak. Jak přijít o polovinu HP, že hnedka na začátek? To je super. No, já si přebiju zásobník a pokusím se tu nějak napíkovat znova, ale trošku opatrněji tu zpětku nebudu ani zkoušet. Tu 74 bych si mohl na ten zásobník dopnout. Stačí, když budu mít štěstí na tuhle poslední ráno. Výborně. To se hodí. Opět si přebiju. A uh, budu aplikovat stejný postup. Při řešení tamhle těch dvou heaven plus ještě uh, ty 520 za nima. Uh, za předpokladu, že se nepřemístil samozřejmě. Tak. Je strojka tam stále stojí. Tady vidíme, jak krásně fungují textury. A už na něj nebudu moc. Nejspíš na něj nebudu moc, ale on, on, píkuje. To mě řuji. Ne. Bohužel, neměl jsem štěstí na RNGčko, tou poslední ranou. A tu první ránu mi si dělala textura. Jinak, A zatím tady nepředvádím teda úplně nějak kvalitní pleje. Tohle ta 520, já ji se pokusím vyklipovat. Jak to jsem nezmínil, tento stroj, nebo aspoň mně to tak přijde, má docela dost rychlý náboje. Má vysokou ústěvou rychlost. Co to znamená? To znamená zjednodušeně to, že jak rychle ten náboj lítá. Když vám rychle lítá náboj, znamená to, že se líp střílí na dálku a líp se předměřuje. Takže Uh, mít takzvanou velkou shell velocity, neboli uh, jinými slovy a česky uh, rychlost, rychlost střely, rychlost náboje, uh, je jak rychle ten, ná, ten náboj letí, tak je výhodný. Teď nevím, jestli si přebít zásobník nebo ne. Já si přebiju zásobník. Ať mám, ať mám plný zásobník, kdyby mohl střílet na nepřítele. Už teďka mám jako docela slušnou bytu, mám nějaký 3000 damage Asi ne celý, ale, ale něco by tady bylo. No chodem, až teďka jsem si po 50 tisících všiml, když se zaposloucháte, takže vrže ten větrný mlín. Jak se točí, zajímavý. Tak v B je tank, já se pokusím. On bude za, ka za kamenem, on to bude hrát chytře. tamhle je smečka na ráno. to je dobrý vědět, mi to uspěchat. Teď svítím, že opatrně tam petn. A pet mi dá bohužel hečko na bok. To zahrál dobře. Pet ten petn to zahrál dobře. Dal mi. Dal mi hečko na bok, a tím pádem mě zabil pod tím letím velikánským úhlem. Něco takového mi ten petn viděl. Bohužel mě trefil. Nedává se nic dělat. Bitvu asi můžeme dokoukat STčko se tady pokusí zabít toho petna máme plný VKB, s tím by šlo ještě něco udělat. Kdyby to stečku bylo chytrý, tak si teďka za větu 8 A bohužel on chytrý nebyl. Takže, nemá si nic dělat a to VKB je stokový. A vidím, že, že nemá ani posádku, protože je neskutečně neobratný a toto bohužel uh, nebude výherní bitva. Takže jsem prohrál, jsme prohráli tři ze tří bitev. To, to, je docela smůla. Ale musím konstatovat, že teda já jsem nehrál úplně nejlíp. Uh, co se dá dělat? Petarda se jmenovala to naše VKBčko. No, je to už bylo lepší, ten Ali něco zahrál. Dva, glu, dva kluci nad 50%, no, a ten Petr měl Patton zahrál docela slušně a moc se musím teda nedaří, ale zahrál tuhle tu slušně. V tom žádná má, má velký base exp, má 14 base expů, bojoval nejspíš na blízko. Takže tak. Tak jo. Takže toto by byla teda K91. Stroj, který je hrozně zajímavý svým playstylem, docela těžký svým playstylem, ale jestli chcete něco unikátního, a nějakou prémiovou devítku, která vám vydělá kredity a je to prostě dobrý tank, tak rozhodně těch 14 000 goldů se vyplatí zainvestovat. Mně už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za shlednutí tohoto videa, pokud jste dokoukali až sem, tak vám děkuju. Budu moc rád, když video ohodnotíte palcem nahoru, nebo když taky, například toto video sdílnete, aby se někdo další dozvěděl, zda tento stroj koupit, či nikoliv. Budu moc rád, když budete odebírat můj kanál, tlačítkem odebírat, případně když kliknete na zvoneček, vedle tlačítka odebírat, aby vám neunikla žádná další videa, případně stream a přišla vám notifikace kdykoliv nahodím nový content. Tak jo, já jsem Ksero, moc vám děkuji za sledování samozřejmě, mějte se moc hezky a ahoj.